dostal zhodnocení po utkání Vranská Slavia Třebíč Ústí nejprve hostujícího asistenta Jardu Rubika. Tak dnešní zápas skončil špatně, i když jsme ho měli docela dobře rozehraný. Třebíč do toho zápasu stoupila líp, měla tam šance, dala gól, my jsme pak tu hru vyrovnali. Zaskočili jsme gólem, vyrovnání dokonce jsme vedli 3-1 a asi zlom nastal ve druhé třetině kolem 12. minuty, jsme udělali lehký faul. Třebíč šla k nám do třetiny a na posledních 8 minut nás tam zamknula, byla lepší, i když jsme to tam jako docela tu třetinu udrželi. No a ta třetí třetina z našeho pohledu byla špatná a myslím jako v tom, že jsme faulovali a Třebíč toho využila a potom už nás nepustila vůbec k ničemu, protože my jsme byli furt natresný nebo unavený a Třebíč se to pak pohlídala. Jardo, 5 menších trestů, je to důsledek čeho? Tak asi toho, že jsou ty hráči neskušený, mladý a potom nastrádaná únava, která se tam nastrádala, že jsme měli potom už jenom 5 beků a asi díky tomu. Děkuju. Gratulace k třetí výhře v řadě, Radek Novák zatím neporažen. Jaký byl zápas z tvého pohledu? No, pro nás se to utkání vyvíjelo velmi složitě a v podstatě jsme prohrávali v jednu dobu dokonce o 2 góly a jsme rádi, že jsme to utkání nakonec zvládli. Na začátku nám chyběl timing v soubojích, v kabině jsme si k tomu nějaký poznámky taky řekli, kluci to vzali za svý a i silou vůle a potom i takovou tou zkušeností na modrý čáře, kdy Šimon Satmári to tam pustil, tak jsme to utkání dokázali otočit, ale to utkání nebylo o Šimonovi, to bylo o celém týmu a od určitého momentu šel za tím, abychom před našimi fanoušky, kterým znovu chceme poděkovat za podporu, zvládli. Radku, poměrně se vám začaly dařit přesilovky, dáváte hodně gólů v přesilovkách, hodně na tom pracujete? Bavíme se o tom a samozřejmě jsme rádi, že ty góly v přesilovkách dáváme, chtěli bychom být i úspěšnější při hře 5 na 5, nicméně na tu otázku je jednoznačná odpověď, ano, jsme rádi. Díky moc. Taky děkuji. Červená, modrá, bílá.